Ahoj, moc vás vítám u dalšího videa. Tentokrát to bude halloweenský nákup, tentokrát to bude nákup v actionu. Mají tady dva velký stojany plný věcí, jak takových těch spíš děsivějších na nějakou, řekněme, dospěláckou, nebo už bych řekla teenage, puberťáckou party, zkrátka pro ty, co se nebojí. Tak tady mají i takový ty jako dětštější, decentní věci. A takže si myslím, že každý si dokáže vybrat. Všechno jsem to sama prošla, i včetně cen se na to za chviličku podíváme. A i já sama jsem si tady něco pořídila. A co, to vám ukážu na konci videa. Takže se určitě dokoukejte, protože máte možnost teda se mrknout na to, jaké já budu mít vkus. No a každopádně, než se vrhneme do obchodu, tak samozřejmě budu moc ráda, když mě podpoříte nějakým lajkem, komentářem a případně odběrem, pokud to ještě nemáte a baví vás můj nakupovací content. A teďka už si opravdu myslím, že je to správná chvíle vrhnout se do obchodu na to halloweenský zboží. Máme tady poslední halloweenský nákupy a jsme v actionu, jak už asi víte z titulky. Takže, moji milí, půjdeme se podívat na to, co nám tady obchod action nabízí. Co pro mě už není takovým překvapením, byť to letos vidím v sezóně poprvé, tak je vlastně halloweenský louskáček. Ale zase tady máme trošku jiný styl, než jsme viděli v jiných obchodech, takže se na to mrknem. Je tady buď takovýhle smrťák, nebo tady je vyloženě dýně s duchem. A případně tady mají takovýhodle hraběte Drákulu, který mi teda připadá docela podobný tomu z Transylvánie, jo, takovým tím výrazem i tím, jak vlastně vypadá. Cena 99,90. Pohyblivá figurka se zvukem za 269 korun, to je tohleto. Já jsem před chvilkou tady zkoušela kameru, jo, ono se to na mě přesně podívalo a já jsem se hrozně vyděsila. Takže doufám, že se to tady párkrát ještě nezapne v průběhu natáčení. Je teda za 269 a já se toho furt ještě trochu bojím, takže to s respektem obcházím a jdeme se podívat na halloweenskou dýni. Ta je letková a je za 119,90. A teďka mě vysvětlete, kde je ta letka a kde to svítí. Já to nevidím. Jako je to velikánský, určitě to bude házet docela brutální děsivý stíny. Jo, tady se to zapíná, hleďte. Takže pokud to bude držet 2 vteřiny, tak se to pak jako zapne. On tady podle mě nebude nic vidět, takže to zapínat úplně nebudu. Je to dýně velká, ale na mě to je teda až hodně moc jako křižící, prostě plastový a to já nemusím. Co teda jako musím říct, tohle mě nepřipadá blbý, ale my to doma ještě nevyužijeme zatím. No, kdybych jako dělala nějakou party, nebo fakt jsem chtěla jako dětem dávat jako dobroty, tak jsem si tohle je úplně ideální. Jak jsem ještě rozsvítí ty oči do červena, tak podle mě to bude fakt jako skvěle. Tak, další, co tady mají, tak je halloweenský talíř, ten je za 19,90 a mají tady fakt docela povedený motivy. To nás ten černý, potom tady vidím takhle, Happy Halloween. Víte, jak já nemám moc rád ty anglický nápisy, tak u toho Halloweena mi to vlastně vůbec nevadí, tím, že to považuji hodně jako za svátek, který k nám vlastně z nějaký Ameriky přišel. A tenhle ten obrázek je taky připadá jako správně ponuře strašidelný, ale zase ne moc, jo. Takže úplně akorát. No a se stejnýma motivama tady potom můžete naleznout i kelímky. Ty jsou potom za 25,50. A dokonce tady mají i nějaký větší počet těch kelímků. Tak 8 talířů, 8 kelímků, je to stejný. Jo, takže tady vám ukážu ten obrázek. Buď takhle, nebo tady právě s těma strašidlama. Já normálně to holky po dobu natáčení takhle otočím, aby mi to dalo pokoj a pak jim to zase vrátím zpátky, protože to nedávám. Já se tak jako, já nevím proč, já dosáhl se toho jako lekám. Taky se lekáte, lekli jste se, já strašně. Dál tady mají halloweenský dýně figurky, ty jsou za 119 a buď má také nahoře ta figurka nějakého havrana, a nebo tady je, a to mi taky přišlo docela zajímavý, že tomu takhle vylejzá jako had z voka, jo. Přiznám se, že na mě to úplně není. Byť teda mně se dost jako líbí ta kombinace lebek a růží. Tak já prostě, když už tak já bych volila trošku jiný, asi spíš taky ty víc dětský motivy. No, když jsme těch dětských motivů, tak to je krásný. Tady jsou halloweenský omalovánky ještě i se samolepkama. To se mi teda líbí, že tady máte jako různý úkoly, vymalování a to. Za 37,90, jako docela dobrá věc. To asi pořídím k nám domů. Nálepky na okna, taky za pár šupů, 25,50. A nebo takovýhle nálepky, jakoby bublinový, holografický, ty jsou za nějakých 15 korun, 14,90. Nástěný samolepky za 18,80, ve kterých vy se takhle můžete udělat vlastně doma krysí doupě. Já se přiznám, že
úplně to není přesně pro mě. A ještě, abych vám ukázala, to nejsou ty klasický, jakoby na zeď, ale tady máte takový ty pupíky, na který se to potom jako lepí, jo. Jo, že tam jsou teda jak krysy, tak i nějaký kamínky. A můžete se to dokonce dát, že vám to jako leze po sračce, což teda jako vůbec není pro mě. Mrknem, ještě tady mají ptáčky. Což tohle se mi třeba nepřipadá špatný, že by to mohlo být fajn si přilepit na okno na... Víte, jak jsou takový ty ptáce, aby tam vám lidi nevráželi? Jak jsou takový ty ptáce, aby tam zvířata jako nevráželi do toho skla? Tak tady si myslím, že za 18,80 je toho docela jako značný množství. To mě nepřipadá jako blbý, jo. Takže to si myslím, že by taky mohlo být fajn. Že bych to nevyužívala ani na toho Halloweena, ale spíš na něco jiného. Pak tady mají dveřní banér. Co tím jako myslej? To je prostě nějaká taková táne, závěsná záležitost. Jo, hele, tady nahoře jsou ty dvě očka, do kterých si můžete dát dratek. Teda tohle je fakt nehezký obrázek. Stojí to 34 korun. A pokud prostě v rámci nějaký dospělácký párty chcete někoho vyděsit, tak tohle je jako hustý. I kdybych jako fakt chtěla udělat nějaký prank na pubertální dítě, už teda jako dost otrlý, tak si dokážu představit, že to na toho Halloween, na tomu dítěti dám a nechám ho samotný se vzbudit, jo, o víkendu. A to si myslím, že by se vyděsil každý tohle to vidět. Brr. Já bych teda nechtěla, aby mi tohle někdo udělal, jo, ale to víte, představivost běží. Pak je tady takovýhle obrovský foliový balónek XXL, 117 cm velký. Ježíš, Lily má teďka 120 cm, tak to je opravdu hodně velký balónek, když si ji představím. To je ve velikosti školáka první třídy za 49,90. A nebo tady mají potom takovouhle foliovou buď kostru, ale píšou různý druhy. Tak se mrkneme, jestli tady nenajdeme ještě něco jiného. Ne, hele ne, už jenom to, už jenom kostrák, 22,90. Dál tady jsou halloweenský svíčky. A to teda zase jako musím říct, že to si myslím, že se docela povedlo. OK, tak netopěr nebo Batman, chcete-li, ten není nic moc. A takhle ten duch, ten mě přijde srandovní. A i tohle z toho bo mi vlastně jako nevadí, jo, že mi to přijde celkem fajn. Měl by tady být i nějaký světelný řetěz, ten teda nevidím. A nebo potom diamantový tvoření. Hele, u nás se tady to diamantový tvoření moc jako neuchytlo. Mělo by to teda, pokud tomu správně rozumím, svítit ve tmě. Ne, že tam je noční světílko. Aha, je to, že vy to jako vytvoříte, polepíte a potom to má stojánek, takže se to v noci jako můžete podsvítit. Jako za 58,90 to není špatný nápad, akorát prostě nás tohle se strašně nebavilo. Teda mě to úplně nevadí, ale Lily to fakt jako nechytlo, takovýhle tvoření. Takže my jsme to jako zavrhli a myslím si, že ještě nějaký rok, dva počkám, než jí znovu něco takovéhohle přinesu. Ale jinak nápadem mi to nepřipadá vůbec špatný a cena jako klasicky prostě u actionu fakt docela dobrá. Dál tady mají halloweenský foliový balónek, kde buď na jeho vrchu má takhle kouly s detopejrama, nebo kouly, na který jsou kostlivci, strašidelka, kočky. Ten je přijde jako pěkná. Je taková jako dětská, není úplně děsivá. A co mi teda děsivý fakt jako připadá, je tady to, kde nahoře vlastně máte to oko. Ale a i ten s pavučinou nevypadá blbě. Mrkněte se na to. A ten má dokonce, koukám, i jiný barvy, jo? Že pavučina je fialovo-modro-stříbrná. Je, tohle by se nám hodilo, když jsme měli vlastně to oslavu narozenin ve stylu Wednesday v loňském roce. Ale letos už zase máme jako plány jiný. Letos už tam jako nic halloweenského úplně nesedne. Co je teda docela fajn, tak na to, že to má 160 cm, tak to stojí 74,90. To mi přijde jako dobrá cena. No a poslední na tomhle tom stojanu je halloweenský lustr. Tak se na to pojďte podívat, co si pod tím má člověk jako představit. Jo, pozor, hele. Já se teda holky přiznám, že já jsem vždycky chtěla mít doma nějaký takový fakt jako luxusní, prostě křišťálový lustr. Nevím kdy a kde bych se k tomu dostala, takže tohle by možná mohla být taková ta nejbližší šance si něco takového domů pořídit. Ještě k tomu jako za 50 kaček. A v ceně je teda takovýhle lustr a k tomu nějaký typ, že tady píšou 12 figurek, jo, takže lustr plus 12 figurek, plus 6 takovýhle točítek a tak. Hele lidi, jo, ještě k tomu jako takhle prostě v té černé třpitivý barvě, tak mi to připadá fakt jako boží. To já to možná chci domů, ne? Jaký to pak může mít rozměr? Jo? Takhle to vlastně je více rozměrný, díky tomu, že to má to, že to má právě ty dvě plátna do sebe. 34 centiáku má ten lustr a takhle tam jsou potom ty krucánky. To mi připadá dobrý, to se mi docela líbí. Jako za tyhle ty kačky za 50 korun. Si myslím, že to není nic proti ničemu.
a až vytočím ten druhej stojan, tak s váma zatím mezi tím zvážím, jestli to náhodou nepotřebuju taky. Jako jasně, tohle je čistě jenom dekorace a je fakt, že prostě my bychom víc užili tu tvořivou knihu, ale furt, když koupím tyhle dvě věci, tak je to jako stovka, což si myslím, že do toho Halloweenu prostě u nás můžu zainvestovat. Tak holky, já s váma takhle otočím zpátky toho děsivýho kostlivce. A jdeme ještě na ten druhý a poslední halloweenský stojan. Mají tady halloweenský Disney plyšáky, buď za 199,90, takovýhle velký. Takže tady máme Bimba, Goofyho a potom tadyhle medvídek Pooh. Ale ten už si myslím, že je z toho levnějšího stojanu, že tady to je za 199 a tady ten je, aha, taky za 199, tak v tom případě asi jo. Ježiš, halloweenský Stitch. Já se přiznám, že jsem docela faninka Stitche. Já jsem nevěděla, co to je za figurku. To jsem sama začala točit Primark. Tak teda musím říct, že ten Stitch je opravdu záležitost, která si mě docela získala. A jako my plyšáky fakt nepotřebujeme, jo. Takže ho kupovat nebudu, ale ten Stitch se mi z nich líbí úplně nejvíc. Pak tady máme takovýhle Mickey Mouse. A to si myslím, že v rámci těch halloweenských plyšáků je fakt jako všechno. Když se podíváme dolů, tak nelicencovaný halloweenský pavouk, taktéž téměř plyšový, s děsivýma očima, je za 51,50. Takhle to má ve spodu nějakou pásku, možná by to šlo i k něčemu přidělat. A je docela jako příjemně chlupatej. A jak to má ty oči korálky, jo, tak je docela dost děsivý. To si myslím, že je jako fakt hustý. A cena teda úplně někde jinde. Potom tady je pavučí síť rovnou a je s pavoukama za 19,90. Já jsem ani nevěděla, co to je, tak jsem mi to psali do komentářů, takže už to fakt poznám i na dálku. Moc za to děkuju, holky. A jsem ráda, že mi takhle jako píšete, že mi komentujete, když já něco neznám. Určitě, kdyby se to jako opakovalo, tak buďte se mnou v kontaktu, já všechny ty komentáře čtu, na všechny komentáře odpovídám, jo. A všechny ty komentáře mě tak jako baví. Já jsem ráda, že spolu máme takovou jako hezkou, bych řekla, partu kámošek už pomalu. Potom tady mají takový líčidla. Ty jsou za 59,90 a vždycky to je doplněný nějakým jako dekoračním něčím. Jo? Takže upír tady má upíří zuby, čarodějnice má čarodějnický nos, takže tady vidím nějaký ucho, ne rohy to jsou, takže to je čert, který má takovýhle růžky dva. Jo? Takže je docela dobrý, že to vlastně pořídíte všecko v jednom. Jo? Je tam i taková ta umělá krev, takže fakt jako za 59,90 docela dobrá cena. Máme tady potom sadu falešný krve ve stříkačce, nebo se stříkačkou za 39,90. A nebo tadyhle by měly být umělý nechty, který teda nevidím. Takže druhá varianta je duch anebo dýně s letkou. Dýně to vypadá takhle. No, to doma je ukážu, vytáhneme to. Jo, aha, ono se to potom jako ještě dá jako roztáhnout. Hele, to je dobrý. Je obrovská teda. A s tím ledkovým světlem si dokážu představit, že to bude vypadat fakt docela hustě. Že to má šest různých barev z toho světla. A potom tady je ten duch. Já ho teda nebudu rozbalovat, jo, ale ukážu vám to takhle to. Ukážu vám to takhle na té fotce. Jako musím říct, že dýně se mě líbí víc. Já ji tady rovnou takhle nechám vyset, aby i lidi, kteří sem přijdou, to jako viděli. Protože ta velikost je mnohem, mnohem větší. A my se spolu mrkneme tadyhle do spodní řady, kde vidím solární lampičky halloweenský. Jako takhle, já mám solární lampičky ráda, ale úplně, že bych si kupovala speciální halloweenský, který bych třeba na týden zapíchala a potom jako měnila, to zase jako za mě ne. Na to já jsem moc velký lenoch. Kdybyste ale vy byli akčnější, jo, tak za 37,90 můžete mít buď dýni, anebo co mě se třeba ještě o trošku víc líbí, je tady ten nějaký Kasper, jo, nebo to strašidílko. No a potom teda jedna z nejkrvavějších dekorací dnešního dne je tady ta halloweenská svíčka, rovnou už se svícnem, ještě takhle s nějakým jakoby černým závojem. Je docela velká, je docela povedená, jako troufnu si říct. Nevím, jestli to bude svítit, nebude, tak já to tady zase posunu zpátky. Píšu tady sladku. Aha, tady je Try Me, to neznám, tak vyzkoušíme. Tak ani to Try Me úplně nefunguje. Každopádně vypadá fakt docela to, vypadá fakt docela jako zajímavě na nějakou krvavou hustinu. To celkem pěkný.
Potom tady jsou takové latexové balonky za 24,90, 12 kusů. A mají teda takovýhle dýňákový, anebo potom Batmanový, ale taky v oranžové barvě. No a poslední možnost je koupit si tady červenický klobouk s vlasama za 49,90. Ten vypadá úplně klasicky, akorát já teda nevidím nikde ty vlasy, jo. Tady je takováhle květinka. Se podíváme ještě na nějaký další, jestli náhodou, ale to bude možná jenom chyba v překladu, jo? Že spíš to bude červenický klobouk s nějakým závojem, jo? Že to vypadá takhle. Mají tady právě buď s černou mašličkou, nebo tady vidím i fialovou mašličku, co mě docela láká, je tenhle ten fialovej. Jo, ale koukněte se na něj, ten vypadá dobře, co? No, 49,90 za mě není vůbec špatná cena, takže přátelé, kdybyste náhodou chtěli jako rychle doplnit svůj kostým, tak tady to ještě stíháte. A já se tímhle s tím s váma rozloučím s action videem. Děkuju, že jste se koukali, doufám, že vás to bavilo. Doufám, že jste se třeba ještě na poslední chvíli vybrali nějakou dekoraci. A kdybyste mě chtěli podpořit, tak se to dá udělat velice jednoduše, lajkem, komentářem nebo nějakým sdílením. Případně si dejte odběr, jestli vás to baví a jestli chcete už určitě chytnout v příštím týdnu i moje první vánoční nákupy. Já se s váma, přátelé, teda takhle ještě jednou loučím. Mějte hezkou neděli nebo spíš hezký zbytek neděle. Vlastně vyjde v neděli večer a těším se zase brzo, až se uvidíme spolu u nějakého z těch mých vánočních videí. Tak zatím, ahoj. Moc děkuju, že jste se mnou dokoukali až do konce, jako vždycky, tím, kteří jsou fakt jako trvalky. A někteří už i psali do komentářů, holky, díky moc. Jsem ráda, že to tady na konci vždycky neukončuju sama, neuzavírám, ale že někdo opravdu to video končí až s mým posledním slovem. Takže díky vám za to. A mějte hezký zbytek neděle. A doufám, že se spolu uvidíme i příště u vlastně mýho prvního nějakého vánočního videa nebo vánoční inspirace nákupu, který pro vás chystám na příští týden. Pokud nechcete, aby vám to uteklo, tak nejjednodušší, co pro to můžete udělat, je dát tam odběr. To zároveň pomůže i mému kanálu, stejně jako třeba like nebo sdílení. A to už je pro dnešek opravdu všechno. Mějte se krásně a těším se zase brzo. Ahoj! Tak, já jsem si řekla, že se s váma ještě rozloučím také na konci na kameru, protože jsem nakonec v actionu i nakupovala, a to halloweenský zboží, a chtěla jsem vám to ukázat. Takže, co jsem teda vybírala já, to je tady ta halloweenská tvořivá knížka, kde jsou různý omalovánky, úkoly a nahoře samolepky. A potom jsem opravdu, jak jsem říkala, tak jsem si pořídila tady ten halloweenský megalustr. Doufám, že bude hezký. No a když ne, tak mi to stálo prostě 49 korun, jako jo, holky. A celý tady ten nákup, tady ty dvě věci mě vyšly na nějakých 86 kaček, což si myslím, že v rámci toho Halloweena není zas tak strašný. My už samozřejmě máme i nějaké věci jako z loňského roku a tak, takže to je takový spíš jako doplnění pro radost. Zároveň jsem si říkala, že to je vlastně úplně poslední halloweenský nákup, co sama natočím, že už jsem viděla veškerý ten sortiment. A že když se mi takhle jako líbí, že to asi opravdu je fakt jako pěkný a že to vlastně fakt asi jako potřebuju. Takže jsem si takhle nakoupila něco pro sebe, chtěla jsem to s váma sdílet. Zároveň jsem se s váma chtěla rozloučit, poděkovat vám za sledování, že jste to dokoukali holky do konce, možná i nějaký pánové, že jste se dívali do konce. A když se dívají nějaký pánové, prosím vás, napište mi komentář, protože to by mě zajímalo. Já mám fakt jako pocit, že většinou ty moje videa se koukají z 99,9% ženský, ale třeba to tak není, tak to by mě i mile překvapilo. Kdyby to byl content, který třeba zajímá i kluky nebo muže. A v tuhle chvíli si myslím, že to je všechno. No. Tak vám přeju hezký zbytek neděle. Doufám, že vás to bavilo. A příští týden se s váma těším už pravděpodobně na nějaký vánoční nakupování, na nějakou vánoční inspiraci. Klidně mi pište do komentářů, který obchod by vás zajímal nejvíc. Já se v tuhle chvíli teda loučím. Mějte se. Ahoj!